náš obrelejtnant nějaký makovec, ten nám vždycky říkal, disciplína, vy kluci, pitomí, musí být. Jinak byste lezli po stromech jako opice. Ale on to císař pán takhle nenechá. Toho málo znáte. Vojna s Turkem musí být. Zabili jste mě strejčka, tak tady máte přes držku. Válka bude, víc vám neřeknu. Kořálku nepiju, jenom rum. To se nestydíš, pitomče, víš, co by si zasloužil pár facenů. A on si ten pes myslí, vole, a říkám si, nebyle, vole, nic si nemyslí, vole. Ten je buď rád, že, vole, je rád, a nebo je nerad. Ale nic víc nemá, vole. Nebo je málo rád. Ale, vole, a nebo je taky rád.